ne, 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 3 sekundy! Ahoj, jsem Maki a vítám se na dalšího Robloxu tady s Mendou. Yeah. Dneska tady máme banána, protože upřímně jsme to chtěli zahrát si, protože fakt poslední dobou nás to celku baví. Takže jsem ráda, že Benda vymyslel takovýto plán, že si to hezky zahrajeme. Já doufám, že si to zahrajete v nejbližších dnech taky, protože furt je to skvělý. Takže tak. Je tady stále vánoční update. Jinak pamatuju si nedávno, když jsme vlastně vydávali banána, tak Sašna se mě ptala, kam má napsat ten kód nebo jakýkoliv kód. Tak je to prosím do téhletý hvězdičky. Je pravda, není to tam napsaný, takže to je takový, no, že člověk by musel hledat, ale už teďka, pokud na to koukáš, tak aspoň už víš, kam to máš když tak psát. Ono je pravda, že tady to vůbec nikde napsaný není, no, jako je to takový trošku zvláštní. Je to pravda, já jsem snad, že taky, jak jsme hráli po dlouhý době toho banána, tak jsem upřímně taky nevěděla, kam to mám dát. A dobrý, Venda tady je. Já už jsem se taky koukal radši, jestli tam seš nebo ne. Já mám dokonce na sobě vlastně tu vločku teďka a stále tady máme teda dárky, samozřejmě dárek si vezmu, že jo, kdo by si ho nechtěl vzít. Tady jsou sice koláče, nebo dort. Chceš dorty? Dobře. Ano, přesně, počkej, proč mám jenom jedno hlápko? To je infekce. A jo, a no, měla být jo. Klasická, ne? No mělo být, já jsem si taky jeďko říkal, to je, nebo já nevím, jestli neudělali nějakou jako special mod, to asi ne? Nevím, ale už je tady za mnou banána, já nechci umřít hned jako první. No, to máš docela blbý. A dobrý, utekla jsem. Ale jako, to je takový jako, dobrý, nečekala jsem. Takhle, strašně rychlý začátek. Hele, tady je další dort. Dobrý, hele, tady jsem našla puzzle, tak počkej. Puzzle. Co je? Že ten banán je takový divný. On tady chodí. Jo, je to infekce, Maki! No a jasné, prosím, prosím, dobrý, přežil jsem, utekl jsem, dobrý je to. Počkej, tady máme puzzle. Dobrý, puzzle jsem, ne! Dobře, Maki, kde seš? Nikde. Já bych chtěl udělat mňam-mňam. Mňam-mňam? Já si mňam, mňam, tady... makinka. Ne, žádný takový. Proč ne? Proč a jako proč? Ne? Já jsem puzzle. Víte, co je naprd, že člověk se tady jako nikam pořádně jako schovat nemůže. Je takže ty seš tamhle. Jak? Tamhle. Rozhodně tady nejsem. Že jsi řekla, že jsi udělala puzzle, tak najednou... Proč je tady dáreček? Nevím. Jo... Ty jako nevíš? No vím, že tam byl dáreček, ale já už jsem jeden dáreček měla v ruce, takže tam není dáreček. Já mám teda nějaký červený dáreček, jo. Já jsem teďko sežral jednu holku, která byla hezky schovaná. Nejsi taky schovaná? Ne, rozhodně nejsem, tyjo. Když je to infekce, logicky budu schovaná. Jsme poslední dva lidi, 48 sekund asi nepřežiju, bylo by to, zrovna tahle mapa je taková... Podle mě, že člověk, když se neschová do skřínky, tak se nemůže nikde schovat. Že to je takový... Prostě, že pak už jenom fakt prohledáváte ty skřínky a vlastně je to zbytečný se sám schovávat, protože těch hodně banánů vás stejně chytí. Takže, jo, takže tak. Ti vědí, kde budeš, Maki, no? No, je to takový blbý, hele, 25 sekund! Pak! A kde jsi byla? Přesně u toho dárku, ty, kdyby si tam zašel do té malý místnostky, tak jsem tam byla v rohu. Ale tak to je trapný, já jsem tam zrovna koukal všude možná a myslel jsem si, že tam nejseš, no. Tak no, nic, no. Byla jsem tam. Chybí nám teda poslední týpek, asi za těch 8 sekund to asi jako už nestihnem, což jako nevadí, co se dá dělat. Ježišmarja, ty moje partikly okolo mě celkem mě jako vadily. Jo, ale kluk... Dobrý jako. Zvládl se schovat a přežil. Vlastně dívka, pardon. No nevím. Tak se rozhodni. Dobrý no. Jsem netušila, že to bude dívka, ale super, zvládli jsme to, sice jsme neudělali žádný quest, ale to vůbec nevadí. Počkáme si na další hru, mám 15%, což je celkem dobrý, si myslím, takhle na začátek, jo. Takže budeme doufat, že jako banán budem? No, já mám 12, takže docela dobrý, jo. Tak jo. Jakou dáme mapu? Ale asi mi to je v celku jedno, oni tak jako, já ani možná, jako mě to už je asi v celku až tak jedno, že jako moc nehlasuju. Sice nemám ráda, banána split chtějí dát escape, dáme escape.
Možná pak bychom mohli dát banana zpět. Že nemám ráda, když jste s lidma, který dávají jednu mapu. To je to samé i u Murder Mystery. To nemám ráda, že prostě hrajete jenom jednu mapu dokola a dokola. To je takový nepraktický, ale jsem ráda, že tady teďka teda máme po každý teda zatím jednou, sice hrajeme teprve druhou hru, ale i tak. Je to vždycky pak úplně taky dost blbnutí, furt neustále jedno a to samý. No právě, jsem nemůžu. Právě. Já jsem u toho puzzlu, Tak mi vzali. No. Jo, nebudeš mít dáreček, nic takovýho. Nebo nějaká týpka s čma. Oh, tady dárek. Do prčic, zrovna je to u... Tady u banánu. Ježiš, a tady je druhý dárek. No to ne, no tak jdu pryč, no. Tak si tam vrátím pak. No já jsem udělal teda puzzlík už jeden, takže skvělý. Udělal jsi puzzlík? Já si tady chci počkat, stále máme modrý světlo, takže tam nechci chodit. Jo, mám bílo furt, to je divný. Umře asi furt tady. Další puzzlík. Další puzzlík a vidím, kde seš. A mám dáreček. Máš, a ten taky dáreček. Ne, to byl ten dáreček, který jsem si chtěla vzít já. No, máš smůlu. Dobře, tady, ne, tady je. Mám dáreček, dobrý. Jsme spokojený. Jsme? Jsme? Já jsem nespokojený. Jak to, teď máš dáreček, tak co děláš? No já ho mám, ale že ho máš i ty? A ježiši. Hrozný. Hele, kód je 316. No, teď najdem to, kam to dát, no. Ježiš, týpek si tady zlomil nohu. Upřímně nevím, kam ho máme dát, ale najdeme to. Hele, tady je 3. Maky, nemáš tam někde nějaký dortík? Ne. Rozhodně ne. Protože tady už jenom chybí jeden. Viď? Hele, to byl, ne. Dobrý. To byl zrovna ten, který jsem měl já předtím, víš, v ruce, takže já jsem tam odhodil, místo toho, abych měl dáreček. Takže vlastně my už jenom čekáme. O, to je banán, zdrhej, ježišmarja, už dolů, no, nahoru, jako utíkej. Jo. Exit open za 1 minutu. Sekra, občas mi přijde, že člověk udělá ty puzzle a strašně rychle to uteče, nebo strašně ten čas jako zmizí. A vlastně hned vlastně v podstatě můžete jít do toho exitu. A občas se stane, že vám chybí ještě minuta a musíte čekat. Možná to bude tím, že tady jsou jenom 4 puzzle, ne 5. Možná to je. Já tady teďka už čekám u exitu. Já jsem tady taky na kraji, vidíš mě? Tady. Yeah. Makina tam ještě vykukuje, kdyby náhodou dělám to, že jsem zač, asi by to asi nefungovalo, ale to nevadí. Maky je zač, já doufám, jako vypadá to, že tady jsou skoro všichni lidi, takže doufám, že ten banán je jako na té druhé straně a to jako, že sem jako nepůjde během těch 14 sekund. Doufej, někoho s tím. Ne, dalších 15 sekund, kurňa. Maky, jde naším směrem, jo, kurňa. Jde naším směrem. Zdrhám. Jdem na tu druhou stranu. Sice nevím, kde je ten druhý exit, ale jdu na ten druhý. Já tady furt stále chodím. Na jednu stranu, na druhou stranu. Je mi to jasný. Na jednu stranu, na druhou stranu. A zdrhám do exitu. Exit. Dělej, dobrý. Ježišmarja. Nevím, zda se vyplatilo tam zůstávat. Jo, já jsem přežil. Myslím si, že Venda to měl jako o půlku zadku. Hektické jsem to měl. Hektické. Velmi. Tak, kterou mapu dáme teďka? Všichni chtějí tohleto? No, proč ne? Skrané, ne? Jak to být? Tak by se teďka mohli hlasovat na ten banana split, aby jsme vyzkoušeli všechny. Jo, ale chtějí ho. Jako vypadá to, že by to mělo. By bylo dobrý, kdybychom byli my dva. Jo, to by bylo dobrý, mám 17%. Já mám 14, no ale... No, to je trošku slabší, ale jinak dobrý furt. Je to slabší, ale furt je to dobré. To je pravda. Prosím. To se... ne. Kurňa! A má tady dokonce i Melissa. Bohužel jsme to nesvádli. Já si tady asi rovnou udělám kolečko, tak asi zůstanu tady. A mám dortík. Máš dortík? Čekala bych takovouhle reakci, když bude mít ten dárek, ale ne zrovna dortík. Mám dárek! Ne, vedle ne, prosím, ne. Proč ne? Ne. Proč ne? Fakt, ty moji jsou zrovna tamhle. No, oni se spavnili přímo u mě, že jo? No, pardon, to počkej. Tam musím utéct s tím dárkem. Já mám dort a tamhle byl dárek, ale byl kurňa! Za mnou šel ten banán. Já už jsem dvakrát kousnutej. Já teda jenom jednou zatím. Ale vidím to tak, že jde týpek za mnou, takže budu možná... Ne, ale teďka to se smizelo. Jdu si tady pro... nebo dát takhle dortík, krása.
Já jsem se musel schovat do té do skřínky, protože nějak to nešlo. Vogo, hele, teďka si říkám, že to je taky takový, že nevíš přesně, kde se jako ten banán nebo banání objeví. Jo, on je tady zrovna u dortu, ale já ho tam dám. Krása, krása, krása. Utíkám dál, utíkám dál. Utíkej dál. Utíkám dál. Mám dárek. Sice asi nepřežiju, ale to nevadí. Dělám tady kolečko jedno. Teďka si říkám, že moje vlasy mi dost jako jsou nepraktický, že vlastně nevidím pořádně na to kolečko, ale to nevadí. Tady uděláme puzzle, který byl vlastně rozdělaný, ale nikdo to nestih. Ječiš para banan! Dolu! No, dávej si pozor. On mě stihl. On mě viděl. Ježíš, tady je hned druhej, no tak to je hnus, ty bože, já chci mluvat slova. Já nechci vybřít, prosím. Prosím. Já ti v ničem nepomůžu, já tady kempím. Já jdu asi taky. No prdele, nemám mě poběh. Dobrý. A teďka jdu dolů. Oh, jen tak jsem to stihla, ten druhý mě neviděl. Mě je hrozný, že oba ty banáni mají stejný ten skin, takže vlastně si ještě můžete splíst, že jo. Ale to dobrý, vlastně. Jsem schovaná taky, vlastně teďka už ty 2:30 už nic jiného dělat nemůžete, vlastně mám už jenom jedno srdíčko, což ještě víc naprd a jsem vlastně v chodbě, musíme najít lepší skřínku. Já si myslím, že jsem kousek od exitu, ale nejsem si moc jistý, že má ten banán teďko kousek ode mě, kurně, ale dobrý. Nicméně 2 minuty teda je docela dlouhá doba ještě. Jako ano. Ono to je taky tím, že nikdo neudělal žádný puzzle, čuž na to, jeden z pěti. No to jsem udělala já. Aha. No, to bude ono, no. Já jsem nic neudělal. No. Já jsem jediný, co jsem udělal za tuhle hru. Ale já jsem udělala kód, i když jsem to bylo random, 4-1-1. Dobře, maky. Dobrý, ne? Teďko někdo tam dělá ta obrázek. Dává to dohromady, poslední 3 mu zbývají. Ale hned za ním jdou dva banáni, no co to je tohleto. Tak dobře, já jdu k exitu, protože 8 sekund, jo. Ty Vogo, já nevím, kde je exit upřímně. To je v háji. Já jsem u něj, hezky. Vendo, tady exit se neotvírá. Čekám jak dement. Ježiš. Co to je tohle? Tady se exit neotevírá. Tady je to prostě, až vyprostší čas, tak si zvítězil, či ne? Prostě musíš přežít. Musíme přežít, hele, 45 sekund, udělala jsem 2 puzzle, jo, fakt dobrý. Jako bylo by dobrý, kdyby asi někdo udělal aspoň ty kolečka, protože vím, že jedno jenom chybí kolečko udělat, ale bohužel. Tak hele, víš ty co, já jdu udělat ten obraz. Kurňa. Teďka někdo tady, to byl kousek. Kurňa. Ty krása, teďko banán mě mohl dostat, ale dobrý. Hele, bohužel dortík je potřeba, ale nikdo ho... Teď jsem udělal já puzzle. Skvělý. Ne, 3 sekundy! Benda umřel, ale obětoval ses pro dobro nás všech. No to je fakt skvělý. Ubral se nám aspoň 15 sekund, jo? Což je dobrý. A já krásně vítězím. Promiň, Vendo. Příště se pokusím obětovat před tebou. Občas. Krása. Stanu se. Tady bych to ale ukončila, protože se začínám bát, že Vendo možná bude banán, protože už mám jenom 13% a nechci to riskovat, prostě. Takže tak. Já mám 11, prosím tě. No, to je dobrý. Fuh. Já doufám, že se vám to líbilo, mě v celku, jo, že Vendo umřel a měla jsem štěstí na puzzle a tak. My se uvidíme příště u dalšího videa. Mějte se krásně a čus. Čus.